Nekvalitní novostavba nebo prodej starší nemovitosti ve špatném stavu. Tisíce kupujících už muselo řešit naprosto zbytečné problémy, které při sjednání smlouvy nebyly vidět. To ale může být minulostí. Po vzoru kanadsko-amerických inspektorů přichází na český trh odborníci, kteří lidem pomohou skryté vady odhalit. U těch nemovitostí, u bytů by člověk řekl, že se moc těch závad objevovat nebude. Opak je pravdou. U těch bytů samozřejmě sledujeme technického vybavení bytu, jestli všechno topí, svítí, samozřejmě ty základní věci, které klient může v té první fázi přehlídnout. Objevují si velké závady, zatékání do bytu z titulu špatných provedených konstrukcí u balkónových sestav, u sestav střešního pláště. To je ale pouze zlomek vad, které při prohlídce nemusíte vidět. V průběhu inspekce se odborníci zaměří na téměř 100 různých bodů. U rodinných domů je jich dokonce 2x tolik. Nejčastějšími závadami bývají, jak jsem již zmínil, nerovnosti konstrukcí, kde ten klient samozřejmě uvažuje o tom, že bude dovybavovat interiér nábytkem a nemusí úplně postřehnout, že jsou tam různé světlé výšky v místnostech, nepravidelné úhly v místnostech. Měříme laserovým dálkoměrem teploty u okenních otvorů, kde v případě, že zjistíme už po tom prvním měření, že jsou rozdílné teploty na rámech oken, tak to asi indikuje to, že budou vadně provedeny instalované okenní otvory, že jsou špatný izolace špalet vnějšího pláště. Tato služba je do budoucna velkým přínosem i pro realitní společnosti. Lidé se budou moci opřít nejen o kvalitní služby makléřů, ale také o kvalitu nemovitosti, kterou budou moci realitní firmy garantovat. V současné době, kdyby lidi povětšinou kupují opravdu zajíce v pytli, i samotný makléř nedokáže z toho technického hlediska zjistit všechny potřebné nebo všechny ty skryté vady, které se tam nachází v tom samotném bytě. To znamená vzít si k tomu člověka, který je v tom odborně znalý, určitě nepochybně správná věc, ať už to udělá sám prodávající na začátku, nebo potom posléze, i si to vyžádá ten kupující před rezervací samotnou. My to vždycky přirovnáme k tomu, že dneska, když prodáváte auto, ten kupující chce servisní knížku. My se tady bavíme o servisní knížce k nemovitosti v podstatě, takže já jako klient, když dneska budu kupovat o této službě, budu vědět, budu tu servisní knížku vyžadovat. Chci koupit nemovitost s inspekcí. To je prostě pro mě alfa omega. Abych věděl, když do toho vrazím x milionů korun, tak prostě zaplatím tuhle službu a jsem si jistý tím, že ten realitní trh je jakýsi způsobem férový. Problémů s nemovitostmi bylo v minulých letech v Česku opravdu mnoho. Firmy se snažily co nejvíce snížit náklady, což se odrazilo také na kvalitě. Inspektoři, kteří pomohou odhalit nejrůznější vady, tak mohou být novým impulzem pro kvalitnější stavitelství v Česku.